Ne, já rozhodně neberu život jako soutěž, ale spíš jako trénink, kde se můžu zlepšovat a posouvat se dál. Je to podle mě vlastně takový krásný nekonečný prostor, ve kterém si člověk může splnit úplně všechny sny. Já si prostě myslím, že je úplně jedno, odkud člověk pochází a z jakých poměrů vzejde, ale záleží na tom, kým je ochotný se stát. Tak teď jsme na Vysokém Újezdě. Jsem sem chodila do mateřské školky, když mě bylo tak 4,5-5 let. A tam naproti, v tom kostelíku malém, krásným románským, jsem byla pokřtěná taky kolem 5 let. Já jsem tady měla strašně ráda, protože jsem tady měla spoustu kamarádek a výborní učitelky a bavilo mě to tady. Chodili jsme sem na čarodějnici, tady je obrovský písák ještě za rohem, krásná zahrada, takže tady to bylo moje teritorium. Tady jsem se to užívala jako malá cácora. Tady jsem říkala poprvé básničku, polámala jsem raveneček, víte, celá obora a tak. Šišlala jsem, že jo, samozřejmě od státí už jsem měla, jak sluně. Já jsem vlastně moc ráda, že jsem vyrůstala právě v Opočně a ne v nějakém velkém městě, protože mám pocit, že je tam taková rodinná atmosféra. Lidi tam k sobě mají blíž, což teda nemusí být úplně k dobrou věci kolikrát, ale je to fajn. Jako dítě máš obrovskou svobodu, co můžeš zažívat a prožívat právě na venkově. Já si pamatuju, jak jsme pořád někde lezli po střechách a po stromech, jak jsme prolízali starý stodoly a statky. Pořád jsme byli někde venku. Prostě bylo to jedno obrovské dobrodružství. Se kolikrát divím, že jsem to dětství vůbec přežila. Krom toho, že jsme se ségrama doma dělali modní přehlídky a tančili jsme různý vystoupení pro rodiče a babičky, příbuzní a všechny sousedy, tak jsme se hodně často hráli právě na mis. A já jsem byla jako nejstarší samozřejmě porotkyně a ségry soutěžily a tak a vyhlašovali jsme to, byly fanfáry a všechno. Někde jsme splašili nějakou papírovou korunku a šerpy a já jsem šerpovala jako ten kudrnatý pán bělovlasej v televizi a prostě jsme v tom jeli, jako mis byla naše oblíbená hra. A důležité je říct, že jsme se hráli na Angeliku, ne na princezny nějaký a královny, ale na Angeliku. Není to nádherný? Co to máte na zádech? Znamenko krásy má, drahá. A králi se líbí. Nemohu uvěřit, že se mu líbí ten strop. Jste děvka. A vy jste anděl. Miss České republiky tehdy měla obrovský renomé, byla to opravdu nejsledovanější kulturní a společenská akce roku. A protože já jsem už tehdy měla nějaké zkušenosti z modelingu, dokonce i z zahraničí, tak jsem si prostě řekla, že to zkusím. Asi to zní jako moc pateticky, ale prostě je to fakt pravda. Pamatuju si, že jsem se dívala, jsme projížděli vedle nějakého billboardu, kde právě byla ta koruna Miss World a tak mě proboskou hlavou by mě docela slušila. Jsem blondýna, modrá mi jde. Ne, fakt byl to prostě, byl to takový jako střed věcí, ty reality, deja vu a cítila jsem, že to prostě klapne. And Miss World 2006 is Czech Republic. No to je ten paradox, že na jednu stranu jsi obrovsky šťastný, absolutně nechápeš, že se ti to stalo, že se ten sen zhmotnil. Ale na druhou stranu vlastně začalo období strašné samoty. Najednou jsem byla taková šíleně izolovaná od všeho ostatního. Byla jsem hodně sama, seděla jsem se sama, i když jsem byla neustále obklopená lidma. A pro teenagera mě bylo 18 let, tak celá to byla nálož, ale taky nejlepší škola života. A myslím si, že to je taky takový úděl kozorohu. Si projít ze začátku hnedka těma těžkýma věcma, překonat to a pak jít vstříc tomu slunce a těm dalším výzvám. A vůbec ty výzvy vnímám jako jenom další cestu k něčemu dalšímu, že to je vlastně nekonečný proces.
Spíš to modeling je biznis, ve kterém je strašně moc mladých a neskušených lidí, kteří se můžou klidně velmi snadno nechat zmanipulovat do něčeho, co jim třeba vůbec nemusí být příjemný. A možná je těžký se z toho vymanit, jo, postavit si tu kariéru po svém. A teď si uvědomuju, že já jsem vlastně měla obrovský štěstí a i možnost si tu práci a kariéru hodně ovlivňovat sama. Já si myslím, že pro tuhle práci je rozhodně důležitá určitá osobitost a tvárnost, asi i pohybový nebo herecký talent. Ale asi úplně nejdůležitější podle mě je mít tu odvahu a ambici pracovat venku, v zahraničí. Každopádně si myslím, že by se to celý mělo tak nějak trochu víc zličtit, protože moda je přeci pro lidi, nemělo by se z toho dělat něco nedosažitelného jenom pro vyvolení. To je pak šíleně povrchní. Třeba jenom ty parametry lidského vzhledu, teď já si myslím, že by se to celé mělo vrátit k přirozený kráse, ke zdraví štíhlosti, protože občas se to jinak žene strašně do extrému. Tanec je pro mě absolutní vášeň, to je, pokud pro něco mám talent, teda tak jak já se cítím, tak je to jednoznačně tanec. To je svoboda, to je můj projev, absolutně to zbožňuji. No a tady jsem položila základy vlastně svého tanečního umu. Tady ta třída nahoře, to jsou dvě okna do takové malinký třídy, tam jsme trénovali veškeré choreografie a dávali jsme dokupy vystoupení, že jo, pro školy, pro základní školy a tak, a strašně mě to bavilo. Chtěla jsem jít vlastně tancovat, já jsem se hlásila, nebo chtěla jsem se dát přihlášku na konzervatoř taneční, doma to nepovolili, takže se pak můj osud dojel další cestou, ale nelituju, no, nutno říct. Vrátila jsem se k tomu až po letech. Tady z toho okna jsem pak zdrhala, když mi bylo tak 13-14, tak na mejdany, že jo, samozřejmě, měla jsem přichystený kolo, vždycky jsem potají vylezla, provrodila jsem se tady, tady byly dřív brambory a zelenina a tak, přelezla jsem plot, ale vždycky jsem se vrátila tak jako včas, třeba ve 3 ráno a tak. No a tady ta branka, tak to je prostě už legendární branka, když jsem viděla, že třeba přetahuju, tak jsem ji slyšela na míle daleko, jo? Když babička už pro mě třeba šla, tak i kdybych byla kilometr daleko za vesnicí, tak prostě tady ten zvuk, jestli ho teda bude mít ještě pořád, tak ten jsem slyšela vždycky. Ježíš, má to furt ten samý zvuk. Tak to už bylo zlé, jo? To už jsem věděla, že teda už jdu naproti, jo? Už babi, já už jsem jako, já jsem přetáhla, už jsem šla naproti, neboj, neboj. Nejenom díky mojí babičce a prarodičům, kteří na mě měli v dětství velký vliv, ale díky tomu, co jsem měla možnost vidět ve světě, mi došlo, že téma stárnutí je vlastně obrovsky důležitý téma, který si navíc týká úplně všech. U nás v rodině je naprosto normální, že se všichni staráme o ty starší a o ty, kteří potřebují podporu a pomoc. Moje babička, teta, máma mi vždycky v tomhle byly jako velkým vzorem. Když jsem se pak rozhodovala, na co se zaměřit, tak pro mě byly seniori jasnou prostě cílovou skupinou. A zároveň by to bylo blízký, protože mě vychovaly babičky, pro babičky byla jsem obklopená celý dětství prostě staršíma lidma. A jsem ráda, že jsem s tím začala, protože jsem, myslím, stále jediná Miss World, která vůbec má svoji vlastní nadaci, která se na to nevykašlala po tom, co odevzdala jako korunu a žila si po svém, asi i dobře, ale prostě mě to přišlo smysluplný. Jsem ráda, že moje práce může mít takový přesah a třeba i ten můj odkaz jednou. Zároveň vnímám logicky obrovskou zodpovědnost za to, co dělám, protože mám čím dál víc možností o tom na veřejnosti mluvit a zdá se, že to čím dál víc lidí taky zajímá. Svět se sice trošku mění postupně, ale pořád mám pocit, že svět patří mužům, že to je pořád mužská doména. Respektive, že si ho stále tak trošku přivlastňují a nás po svém boku tak trochu trpí, což eufemisticky nazývají respekt. Pro muže... Tak jak to dá, co novýho? Co to otevíráš k toho nový kontaktní místa? No, dvě nový kontaktní místa se otevírat. Veškerý hodnoty, ke kterým jsem byla vedena a který uznávám a který žiju, se dneska i projektuju a realizuju skrz činnost mojí nadace. Ta moje nadace nese ty moje hodnoty. Já jsem obrovsky ráda, že veškerý cíle mojí nadace čím dál víc padají na úrodnou půdu. A naše myšlenky víc a víc rezonujou nejenom u nás v Česku, ale i ve světě. Je to
vlastně práce pro lidi. A pro mě by bylo asi největším zadosti učiněním to, kdyby to motivovalo další generace, který by v tom pokračovali. Jo. No, děkuji, tak to je krásný, že se s takovým nám přidala. No a vlastně i další kamarádka, co s námi chodila do třídy, tak se taky dala k dobrovolnictví a takhle chodíme. Tak to je úžasný. No rodiče a nás bylo dětí 6. 6 dětí? No. Ty bláho. A já jsem nejstarší. Ty jo. A máte sourozence, ještě žijou někde v Praze, nebo? No. A vydáte se občas? Ne. Sestra sem chodí, a ještě už mám jenom 2 sestry teď. Není to jenom o tom podporovat seniory a domácí pečující, ale myslím si, že je obrovsky důležitý dělat taky osvětové věci. Proto se například věnujeme i kampaním, které bořejí stereotypy o seniorech obecně. A i proto nás zajímají moderní technologie, například využití virtuální reality pro seniory, která jim může pomoct trénovat orientaci v prostoru, která jim trénuje paměť, která jim umožňuje relaxovat nebo cestovat, zkrátka zlepšit život. My se pravidelně účastníme i odborných konferencí a měli jsme možnost vlastně jako vůbec první nezisková organizace z České republiky prezentovat téma pozitivního stárnutí a mezigeneračních vztahů na půdě OSN. Když jsem tam poprvé přišla, tak se mi rozklepaly kolena, byla jsem šíleně nervózní. Najednou jsem si uvědomila, že tohle je ta nejvyšší meta pro to něco ovlivnit celospolečensky, mezinárodně. Řeší se tam problematiky celého světa a pro mě je úžasný mít možnost činností svojí vlastní nadace k tomu přispívat. For example, my initiative Beauty of Help Foundation helps the elderly, raises awareness about aging population and is constantly looking for ways how to prepare for it. Byla jsem všude možně, kolikrát jsem bydlela i na druhém konci světa. A pořád cestuju často a ráda. A i když jsou někdy Čechy dost demotivující prostředí, tak pořád v sobě cítím ty kořeny, odkud jsem. Myslím si, že 100% jsme řízený něčím vyšším, že nás něco přesahuje, ale zároveň je všechno hodně v našich rukách. Takže všechno můžeme ovlivnit tím, jak se chováme, tím, jestli jdeme tomu osudu naproti, tím, jaký jsme lidi, jaký máme hodnoty. 100%. Ale věřím zároveň na nějakou předurčenost. Věřím na osud. Každý podle mě dokáže ovlivnit svůj život tím, jaký je, co vyzařuje a tím, do jaký dálky je ochotný se dívat.